Ahoj, práce na dalším animovaném modelu Magnarail jede na plné obrátky a myslím, že posouvá hranice. Ale říkal jsem si, že když na tom dělám, tak bych se s vámi podělil, jak řezám polyuretanovou pěnu, abych vytvořil skalní útvary. Na YouTube je spousta videí, která ukazují různé techniky a doufám, že moje bude užitečná a trošku jiná. Tohle je, co nakonec dostanu. Nejdřív musíte nařezat blok pěny tak, aby pasoval na místo, kde chcete udělat kámen a hrubě ho vyřezat do tvaru. Pak přijde proces, který jsem nikdy u nikoho jiného neviděl. Naříznete pěnu náhodnými šikmými řezy pod úhlem vrstev hotového kamene. V tomhle nemusíte být přesný, krom toho, že pokaždý řežete věrně pod stejným úhlem k vodorovné ploše. To je tajemství realistického efektu, kterýho nakonec dosáhnete. Jakmile pěnu naříznete po celém povrchu, můžete začít odstraňovat povrch. A pak uděláte pár detailních řezů a vytvoříte čelní plochy a vodorovné desky. A jakmile jste s řezbou spokojeni, nanestete na celé to tenkou vrstvu tmelu a velmi mokrým štětcem ji důkladně zapracujte do škvír. Nedovolte, aby tmel rozplynul detaily. Potom už zbývá jenom natírat. Na YouTube je spousta výborných videí, která ukazují, jak použít lazur k nabarvení kamene. Nejdřív ale povrch pořádně navlhčete, abyste zajistili, že se lazura do sádry okamžitě nevsákne. Pak použiju řídký roztok černé barvy a potom pálenou umbru. A nakonec jemným štětcem nanesu koncentrovanější pálenou umbru, abych dodala detaily. A toto je konečný výsledek. Doufám, že se vám tohle video líbilo a bylo pro vás užitečné.